A hry. Zhoubná krása. Autor Lakraj. Slyšte, slyšte, lidé prostý, co se stává skutečností. V lesích se ukrývá demon strašný. Má báseň vám předá varování. A hry ve tmě tmoucí. Spěcháš lesem černou nocí. Jaká magie všemohoucí stvořila tvou krásu nehynoucí. Tvé liščí oči oranžově žnoucí. Tvé svůdné rty ludě vroucí. Liščí ouška ve vlasech tonoucí. A ocásky se ladně linoucí. Vábíš kořist kouzelnou nevinností. Chceš hrůzný hlad nakrmit dosytosti. Lákáš muže na krásu žádoucí. Usmrtíš oběť v tvém obětí tonoucí. Tam, v krásných lesích Ilonie, zlost tobě tvá krása skryje. Avšak ovládá tě zlá bestie. Ta má hlad a všechno zabije. Dech beroucí je tvá krása, život beroucí je tvůj hlad. Neodolá žádná rasa, zabíjíš jak hrůzný drak. Bojuješ s tím hrůzným hladem, každou nocí, každým svalem. Avšak osud je zlým pánem, jsi mučená velkým žalem. Sníš o dni s velkým darem, kdy se vypořádáš se svým žalem. Spálíš zlý hlad velkým žárem. Budeš volná, šťastná, radovat se milodarem.